Děkuji, paní místopředsedkyně. No, já budu reagovat na svého ctěného kolegu Toma Filipa. Vy jste nás dneska tak rozčílili, že se zvýší distribuce léků, asi pravděpodobně v Poslanecké sněmovně. Ale vy, když už nemáte co, tak se vždycky vracíte do minulosti. Kdy už převezmete zodpovědnost? Už jste tady 2,5 roku. Tohleto jde za vámi. Vy tam, nebo váš koaliční poslanec nadává pozměňovací návrh. My jako opozice ho podporujeme. Vy nutíte ty jednotlivý koaliční subjekty, aby změnili stanovisko, jak jsem řekl, už po třetí. Jednou u insolvencí, jednou u milostivého podzimu, teďka po třetí. A vy, když už nevíte kudy, přešlapujete na místě, tak zase vytáhnete, co my jsme někdy před léty tady mohli navrhnout a nenavrhli. Tohle co není převzetí zodpovědnosti. Postavte se k tomu pozměňovacímu návrhu kolegy Kuchaře a pak jako ukázaná platí. No a pokud jde o to, co řekla předsedkyně zdravotního výboru, nezlobte se, mě to připomíná váš postoj k migračnímu paktu. Vy víte, že schvalujete, nebo byste se zdrželi, že jo, něco, co fungovat nebude a rovnou řeknete, připravujeme iniciativu do budoucna. No co to je jako... Takže my tady budeme hlasovat o zákonu, o kterém vy víte, že ho budete monitorovat a asi se bude předělávat. Tohle je jako impuls do společnosti. My tady dneska schválně, dámy a pánové, schvalujeme zákon, o kterém už někteří vědí, že ho budeme stejně opravovat. Jo, to je pro vás jako informace. No takhle se přece nedá dělat jako legislativa, tak se k tomu postavte jako chlapy nebo jako ženy, nevím, teďka bych byl korektní a podpořte ty návrhy podle toho, jak si věcně myslíte, že to je správně. Děkuji, nyní...